Na Prima Family právě začíná životopisný dokument o Josefu Dvořákovi. Ne. Žádnou písničku Hastrmane, Tatrmane, kdy nám kůži na bubence učit dneska nebudem. Herec s patentem nejen na pohádkové vodníky, v 70 letech plný sil a elánu. Původem vyučený automechanik s vodům můzy dlouho odolával, ačkoliv ochotničit začal už na škole. Byl to ale tristní zážitek. Ze 4 manželství se 3 manželkami se raduje ze 4 dcer a řady vnoučat. Pepa totiž se uměl strašně moc krásně zamilovávat. Dnes úspěšný principál provozující vlastní divadelní společnost se ohlíží za svým životem a kariérou. A měl kliku a měl tak krásný ženský. Dubna 1942 se narodí obchodnické rodině v Horní Cerekvi roztomilý chlapeček jménem Pepíček. Dvořákovi se záhy stěhují a Josef se sestrou Marií prožijí dětství a dospívání v Kadani. O 8 let starší Marie se po vzoru rodičů vrhá na obchod a vede cukrárnu. Rodina pospolu dlouho nevydrží. Marie předčasně umírá na rakovinu. Z Pepíčka se obchodník s drobným zbožím nikdy nestane, rodiče ale nesklame. Celý život se obchodem živí, jeho prodejním artiklem je humor. No, já si myslím, že musím začít představením, přátelé, abyste viděli, s kým máte tu čest. Já začnu od své manželky, samozřejmě uprostřed stojí Jája. Tohle je moje nejstarší dcera, první dcera vlastně. Monika, tam je její synáček, můj vnouček, Lukášek. No a tohle je jeden z nejdůležitějších členů rodiny. Máme novýho pejska, Jackinku. Jak maminka vyprávila, jak jsem se narodil doma, vypráví ještě o porodní bábě, že když jsem se narodil, tak mě rovnou strčila pod stůl a tloukla na ten stůl. A oni se jí ptali, jako, co to má znamenat. No to. Prej, aby se nikdy v životě nebál. Taková věc teda asi moc nezabrala, protože já jsem poměrně strašpitel. Pomoc! Hádejte, tady kdo přišel. Ježišikus, fuj. No? Páni, já jsem lekavej teda. To je hrozný. No a narodil jsem se do rodiny. Tatínek byl dělník pletařský. Bylo to v Horní Cerekvi na Vysočině. Nádherný městečko. A maminka tenkrát od dědečka dostala, pronajmul takový krámek, kde se snad vešli 3 nebo 4 zákazníci, jako i koloniálek. A tatínek, když se vrátil z práce, tak jezdil po vsích a kupoval mlíko a kupoval vajíčka a kupoval máslo a svážel to. A to maminka prodávala a takhle se živili. To bylo fantastické, že tohle je dokázalo uživit. Nežili jsme se nějak nad poměry, no. Ale maminka vypráví, že si během roku ušetřili třeba na novej nábytek. Pepičku, ty jsi vymodlený dítě, že Maruška si chodila v cerekvi do kostela, když byla malá, a tam chodila k tomu koltáři se modlit, aby měla bratříčka. Jsme v Kadani, kam jsme se přistěhovali z Vysočiny, z Horní Cerekve, kde jsem se narodil. Tady žijeme od 45. roku. Nějak v červnu jsme se sem stěhovali. A tady vlastně na náměstí, kde jsme bydleli, tady se odehrávalo to nejranější moje dětství. My jsme tady hráli, tady nebyly auta. Tady bylo 1-2 auta. A my jsme tady s klukama hráli fotbal. Tady bydleli moji kamarádi, tadyhle v tom baráku někde bydleli kluci Štěrbovi. Mě bylo 17 let, když Jirka Štěrba založil první orchestr, já s nima zpíval. To je číslo 184, to si pamatuju. Náměstí Josefa Stalina, 184. A my jsme obejívali zprava ty 2 okna, potom ten arkýz, který je na baráku, a ty 2 okna další. Maminka chodila každou neděli na mši, já jsem v té době ministroval. Můžu říct, že jsem z toho neměl žádnou radost, protože kluci hráli fotbal a já musel v ministranským sloužit. No a zase to nebylo marný, protože byly svatby a byly křtiny a to se finančně opravdu vyplatilo.
Mohl z něj být dobrý automechanik, to by ale nesměl mít vzor ve svých rodičích, nadšených ochotnících. Poprvé se před diváky zjeví na kadaňském amatérském jevišti. Začátek vůbec nenapovídá, že půjde o bohem políbeného komika. Co s tím budete dělat? Trošku to upravíme pro přesun v čase. Kdy to zničíte? To je unikát, to jezdil ještě na benzín. Já jsem chodil tenkrát na Gimple a mě to nebavilo. Já jsem toužil dělat něco manuálně. Já jsem si postavil hlavu, že zdrhnu, že půjdu pryč a chtěl jsem, a taky se mi to povedlo, vyučit se automechanikem, protože jsem obdivoval a obdivuju auta do dneška. Víte, co to je? Maloobsahový automobil s pohonem všech kol. Progresivní konstrukce. To startovalo i za teploty minus 25 stupňů. Dvouokruhová brzdová soustava. Co vám to vůbec povídám? Potom jsem v Kadani, když jsem se vyučil, tak jsem tam hned nastoupil do komunálu. Ještě před lety jsem se tam byl v té dílně podívat a oni nad tím ponkem, kde já jsem dělával, mají moji fotku. Mají pod tím, zde pracoval mistr. Jo. Já to moc neudělal. Já i když jsem to strašně chtěl dělat, tak mě se v té autodílně, tak jsem po ní toužil, ale mě se tam strašně nedařilo. Jak vidím, máte tady rizikové pracoviště. Já jsem s divadlem si začal pohrávat a divadlo si se mnou začalo zahrávat v Kadani už na škole. Strašně bavilo bavit spolužáky. Jsem byl na vrcholu Bláha, když jsem mohl něco dělat a oni se řechtali. To jsem byl nejšťastnější vůbec. Paní, upadla mi štětka! A tam byl ochotnický soubor v Kadani, kde hrál můj tatínek, kam chodila moje sestra, která byla o 8 let starší než já, ta už hrála divadlo a mě to nějak zase dvakrát nelákalo. No jenom, že jsem začal brnkat na kytáru a někdo mě zahlídnul z toho ochotnického souboru, měl bych začít hrát divadlo, měl bych to zkusit. Já jsem se na jeviště poprvé postavil v komedii, která se jmenovala Hej, pane kapelníku. Že jsem měl tak příšernou trému. Když se otevřela opona, tak na mě padla taková klepotice. Všecko prej jsem řekl, všechno jsem udělal, ale byl jsem v takovém oparu, já jsem to příliš nevnímal ani. A byl to ale tristní zážitek. Dívejte se, tam a mlčte a mějte hlad. Máte hlad, máte veliký hlad. Tenkrát jezdili z okresu funkcionáři, kteří hodnotili to představení. On si mě nechal nakonec. Buďte tak laskav a postavte se. Tak jsem se postavil, to je ten mládenec, co hrál Toníčka, že jo? Okay, ano, ano. No ten mi dal. Že to je to nejhorší, co kdy viděl, že to je prostě příšerný. Tohle vůbec nemá nikdy spatřit světlo světa. Tohle, ať ten člověk dělá cokoliv jiného, a hlavně ať neleze na jeviště. Vy musíte mít představy, představy, to je základ herectví. Boali je to sám potvrzuje, představ. A představy, prosím, představy. Hladovej, nevyspalej a zamilovaný Harrison Ford, představy. Po roce 1965 si do občanského průkazu zapisuje do kolonky povolání slovo herec. Jeho chlebodárcem je divadelní soubor Kladivadlo. Kadaňská herecká tlupa, založená Pavlem Fialou, tehdejším manželem Uršuly Klukové, okamžitě rozpoznává Josefův nespochybnitelný talent. S Pepou Dvořákem jsem se seznámila v Kadani, když jsem byla na brigádě elektrárna Tušimice číslo 1. Jako brigádnice a byla jsem vdaná za Pavla Fialu, který dělal v Kulturáku v Kadani šéfa a měli jsme soubor Kladivadlo amatérský. Jednoho krásného dne jsme byli na čajích a Pepa Dvořák přijel z vojny na opušťák a strašně tam zpíval a bavil tam prostě celý okolí v té uniformě a Pavel tenkrát Fiala říkal, podívejte se na tohohle toho kluka, to je talent. Tohle se mi dělá dobře, tohle je pěkný. Pojďte s ním blíž takhle, pojďte. Ježíš, to je dědeček v tom Krista, má. To ten hlas všechno skrz to lítá, tohle to. Máme, jo, máme, vidíš, kde já pracuji všude? To furt bylo sluchat, nic nebude, víč, máme. Podívej, tady mi drží klacika, no to já mluvím, máme. Najednou se mi zalíbilo, najednou se mi zalíbilo to, že můžu být na jevišti. A tak jako jsem bavil spolužáky a v dílně,
a na hřišti, takže můžu teď bavit diváky a oni si za to ještě budou platit a budou mít velikánskou radost a budou to dávat najevo a budou tleskat a budou se smát. Na to mě zlákalo. Pozorovat jejich zvyky, hlavně jak to dělají. Nejlepší, co si pamatuju, vždycky bylo po zkouškách a i potom, když už jsme hráli a když už jsme byli profesionální divadlo v Ústí nad Labem, tak Pepa si stoupl na jeviště a začal nám vyprávět. Třeba nám vyprávěl o našem baru, jo. Ale takovým způsobem, že my jsme se váleli smíchy, to byly prostě ty nejkrásnější chvíle. Byl úžasně vtipnej, všichni jsme ho milovali, měli jsme ho rádi. Všichni jsme se snažili pro něj udělat, co šlo vůbec, protože to byl miláček souboru samozřejmě. Jednou ta kukaška zaváhala, dostala takovou pecku tím kamenem do hlavy, že zajítla mezi ty písmenka. Čtyřikrát dovlekli partnerky Josefa Dvořáka před oddávajícího. Čtyřikrát vyslovil rozhodné a osudové ano třem ženám. Nejstarší dcera Monika má za maminku Dvořákovu první ženu Arnoštku. Zuzana a Tereza se narodí do přerušeného manželství. Během vztahu s druhou ženou Zuzanou se Josef Dvořák zamiluje do mladičké studentky Alenky. Rozhodne se založit novou rodinu. Avšak Alenka v den svých narozenin tragicky umírá pod koly automobilu. Komik začne za úsměvem skrývat bolest a nepřízeň osudu léčí alkoholem. Po čase se ode dna odlepí a spočine v náručí své bývalé ženy Zuzanky. A je z toho třetí svatba. Svou současnou ženu poznává Josef Dvořák během natáčení své nejslavnější role. Sváťa Kuřátko se zahledí do okouzlující produkční Jáji. Po jejím boku ztrácí touhu přelétat a za svou přijme i Jájinu dceru z předchozího manželství Markétu. Moje první krasavice, manželka, no, ona neuvěřitelně nádherná ženská. Já měl kliku, já měl tak krásný ženský. A jí jsem potkal v Karaňském divadle, v tom Ochotnickém. A ona psala básně a já jsem hrál s kapelou, zpíval jsem pro ní jenom, když ona seděla v sále, bylo to nádherný. Máme dceru Moniku, která se narodila v 68. roce. Potom jsem v pořadí byla já jako dcera ze druhého manželství. S mojí mamkou se táta znal už z Karaně, kde mamka jednu dobu žila, myslím, v době, kdy byla na střední škole. Pepa totiž se uměl strašně moc krásně zamilovávat. On když se zamiloval, tak neviděl, neslyšel a zamiloval se do Zuzky. A ta Zuzka u nás trhala vstupenky v kladivadle ještě. Jo, a ona se mu strašně líbila, ona hrála tenis, chodila tenkrát na vysokou školu, teď byla taková šťa. Mamka byla sportovkyně, hrála ping-pong, byla asi velice pohledná, dokonce vyhrála jednou Miss Ping-pong. A když potom byla maminka na vysoké škole v Praze, tak dělala uvadičku v divadle Ateliér, kde táta hrál. Pepa měl hrozně rád prsatý ženský, jo, a ona, Zuzka, měla nějaký takový tyhle vnady. A tak se do ní pekelně zamiloval, miloval ji hrozně. A pak byla moje sestra Tereska ze třetího manželství, ale tam je na tom takový zajímavý, že to druhý a třetí manželství bylo se stejnou manželkou. Takže my, ač jsme sestry vlastní, tak jsme stejně každá z jiného manželství. Bral jsem si svoji ženu dvakrát. Proč ne? Když vedle sebe žijeme, vedle sebe spíme, proč zase neobnovit to razítko a bylo to? Maminka na období s tátou vzpomíná s láskou a radostí.
Myslím si, že když my jsme byli malí, tak samozřejmě přišlo období, kdy byla smutná a kdy tátu neměla ráda za to, že od nás odešel, ale pro ní bylo strašně důležitý, že my zůstáváme s tátou v kontaktu a že nás táta nějakým způsobem podporuje a má nás rád. A myslím si, že mu odpustila. No prosím vás, nebývá zvykem, že by ženich na svý vlastní svatbě byl konferenciérem, ale já vám slibuju, že v mým případě je to naposled v životě. Potom se teda tatínek znovu oženil a vzal si Jáju, která měla dceru Markétku a ta je takzvaná válečná kořist. Mám strašně ráda všechny ty jeho holky a jako jsem strašně ráda, že jsem získala 3 ségry vlastně díky Pepičkovi. Určitě jsem vždycky cítila v tátovi oporu, že i když jsme se třeba neviděli fyzicky, tak jsem věděla, že když mám nějaký problém, když se něco děje, tak že se na něj můžu obrátit. Takovou tu tichou podporu, tak tu jsem tam vždycky cítila. A je fakt, že byla spousta situací v životě, kdy mě opravdu i pomohl. Já bych chtěla, a nikdy jsem to tátovi neřekla, ale chtěla bych mu strašně poděkovat, protože já jsem od něj získala spoustu vlastností, jako je vytrvalost, píle, pracovitost. To jsou všechno vlastnosti, které táta má silný a já je mám po něm. Víte, že byste musel být za mladá velice hezký člověk. No co za mladá to já ještě? A něco vám z té doby zůstalo? No, jo. Snad ten plachý úsměv? No. To laskavé oko? Jo. Já si nemyslím, že Pepa byl 4x ženatej, že by to bylo z toho důvodu, že je proutník. Já si myslím, že naopak on je velice věrný člověk. Ale Pepa, jak je takovej upřímný a čestný, tak vždycky, když se zamiluje, tak skončí ten předchozí vztah a začne ten nový vztah úplně naplno, jakoby s čistým štítem. Takže já si myslím, že on to má v tom životě takhle a proto vlastně byly ty manželství 4, ale pravdou je, že on se všema výborně vychází. Před kamerou jsem se poprvé objevil v Kadani. Tenkrát Pavel Kraus s Pavlem Fialou točili nějaký dokument a ten se jmenoval Jít na větrnou stráni. A já jsem v podstatě, protože jsem jezdil u pivovaru, tak jsem měl za úkol přijet před místní kino, tam byla kamera, sundat okýnko a pozdravit a odjezd dál. To byla celá moje role. Jo. Ústvětý pás nechte! No co je? Urozený pane, nechte mě to slovo říct! Povíš to Katovi. Jinek Bočan točil v Ústí nad Labem jeden ze svých filmů Čest a sláva. A přišel se náhodou ale podívat do kladivadla a nabídnul mi roli. A jsem říkal, už to začalo. Už se to spustilo, teď už to bude jedna za druhou. V tom filmu otevírám vrata, projíždí kočár a za tím kočárem já ty vrata zavřu. Ještě tam byl se mnou jeden komparzista, který viděl, že já s filmem nemám vůbec žádné zkušenosti, tak ten mě buzeroval. To byla taková němá, tuším, že i němá rolička, že tam se jenom otevírá vrata. Už tehdy mě právě zaujal, že to je Josef Dvořák, to mě trklo. Ale asi z těch větších rolích si vybavuju film Takže ahoj. Jahoj. Ahoj. Ty už se na mě nepamatuješ? Nevím. Do nějakých kuriozit bych určitě tuhle roli dal, protože Josef Dvořák ve filmu Takže ahoj hraje svůdce. Hele, nemohli bychom se sejít? Radši ne. On by mě manžel zmlátil. No to spíš mě. Počkej. On tě vážně bije? No vážně. Ale mě to nevadí, já to mám ráda, víš. A teď si představte, ona najednou vykoukne tím jedním okem a bloumá vám potom sále s plným lidí, kde nikdo nikde není, kde by koho poprosila o pomoc. První seriál, který já jsem natočil, když jsem přišel do Prahy, byli Písaři. 3 kroky tam, 3 kroky zpátky, ale ne tak. To je aristokratka, milý aristokratka, pojde se, ta chodí úplně jiným způsobem, já vám to předvedu. Mírně pokrčíme nohu. Napřed nastoupíme špičkou, že jo, zvolna. O, to já byl šťastný. Zase na vrcholu blaha. Pracovat s lidmi, který jsem do té doby znal jenom z obrazovky, jsem netušil nikdy v životě, že budu mít jednou tu možnost stát vedle nich a odpovídat na jejich repliky. A teď musíš ten krásný střevíc políbit.
To já mám ještě ten dřevák odsucávat. Každý rytíř, který chtěl políbit svou dámu i napřed, musel políbit střevíc. Bude to? No. Počkej. Myslím si, že byli jednou dva písaři, je takové bezmování opravdu velkými komiky, velkými herci, protože si myslím, že talentem je téměř srovnatelný s těmihle dvěma giganty českého filmu a televize. Ta dáma je pod naší ochranou. Každý, kdo se jí dotkne, bude mít co dělat s námi. Tak? No tady jsem toho snad tolik neřekl. Ale plivni na mě. Proč? No plivni na mě. Ale... Prosím tě, pro štěstí. Jáchyme hodil do stroje, Béda Hudeček, Růžek Láse z Chudeček. Hele, tady máš 50 korun a koupíš jí velkou kytici růží. Podívej, ale musí to být růže, protože já jsem jí včera, to mi to ještě myslelo, složil báseň. Růžek Láse z Chudeček, s úctou Béda Hudeček. Neblbni, to jsi složil sám, jo? Teda Bédo, ty jsi hotovej ten básník, teda to, tomu říká báseň. Čau, Bédo. Prostě přesný na tu roli, tam funguje naprosto bezvadně a myslím si, že to je role, kde si spousta diváků Josefa Dvořáka vůbec poprvé všimla. Ale prosím tě, já mám u sebe po kapsách ty včerejší úplatky. Jen to v sobě nebá, to postrácím. Já mám mozek v havarijním stavu. Havarijním. Prosím vás, mám vám to říct španělsky, abyste byl ticho. A to vy byste dokázala? Skutečně? No to není možný, tam. Tak podívejte, já byl ve Španělsku takovou dobu a umím říct akorát servéra. To je pivo. To je výborný. Teď se ale běžte obléknout. S Josefem Dvořákem jsem se já setkal na filmu Parta Hits. Například já jsem podnikatel. Skutečně. Já právě podnikám cestu do hlubin matičky země. Já jsem vyučený řezník. A z tohohle filmu všichni opakujou vtip Kakamila. Ale co dělá ta tvoje Kakamila? Neříkej jí Kakamila. Normálně Kakamila. No teď říkám Kakamila. Ty říkáš chválně Kakamila. Ona se jmenuje Kakamila. No to je rozdíl. Nebreč. Teď jsme možná zbytečně nervózní, teď tomu ani jeden nerozumíme. Hele, jsem tě zamazal, otři si to. Nemocnice na kraji města, tam je to člověk, kterýmu já věřím, že vyrůstal v tom dětském domově, který opravuje, leží pod tím autem a najednou má pochybnosti o té manželce, s kým má to dítě a jak to má. No nezlob se na mě, já na to musím myslet, kudy chodím. Tak ono to není možný, jo? Ono to není možný! A ta nádherná scéna s Ivou Janžurou, kdy po sobě hází ten dort a ten nočník, to je jedna z nejkrásnějších scén původní české televizní tvorby. To by si dneska všichni ti scenáristé, nebo spíš rádoby scenáristé, měli pouštět jako za domácí úkol, aby se pokusili napsat něco takhle přesného, aby tam byla tragika, ze které tryská komika, a která se promění v nebetyčnou něhu a lásku. V jedné scéně a je tam úplně všechno, je tam celý vesmír. Ono to je možný? Co? Martičko, tohle jsou moje nejkrásnější narozeniny. Copak jste se zbláznili? Nařízení princezny Xenie! Ve vodě musí být svinstvo! Jo, tak vyříte princezně, že mě už tady nikdo neuvidí. Když jsme potřebovali roli vodníka taky v Arabele, tak jsme si vzpomněli na Pepu Dvořáka, pak on hrál vodníka, myslím, v Semaforu a stal se takovým celočeskoslovenským vodníkem. No, prosím. To jsem utek před bláznivou Ksenií a nedostanu přes hlavu. Pro nic za nic. Všechny hastermany, který byli v republice, jsem měl propachtovaný. Nikoho nenapadlo ani volat někomu jinému. Já jsem říkal, dejte mi sem domů kostýmy, ať s tím nemáte starosti. Já si vždycky jako dávám kostým a hodím to do kufru. Podívejte, je toho kapříka vemu, pěkně ho stáhnu, jemňounce ho potřu česnekem, proč... Pomoc!
No a tam prostě Pepa se musel vynozovat. No tak samozřejmě to byl problém, poněvadž paruka, kterou měl, byla taky přilepená takhle a nebyla na celou hlavu, až měl dlouhý vlasy doopravdy a měl čepici. A on se potopil a necítil, že mu vlastně ta čepice pod vodou za těch 10 vteřin, co si tam držel nos a co se tam krčil ve vodě, tak mu ta čepice uplavala. Takže se vynozila čepice, vyplula, takže to byl průšvih, tak pak mu to museli zase vyřešit, takže tu čepici mu nějak přišpendlili k té paruce, která byla přilepená a tak dále. Tak tam vlastně hraje jednu z nejmenších rolí, jako mě to až skoro až líto, že v takhle krásném seriálu na něj zbyla zase role vodníka. Určitě by tam zahrál cokoliv jiného, neméně skvěle, ale on tam funguje skvěle a opravdu zase na tom malém prostoru, když s tou Arabelou vlastně topí toho podvodníka, chudáka pana Lohnického, to je tak přesný, spousta jako herců by to přetápla, snala, že by se urvat větší prostor, ale on je tak věcný, on je opravdu ten vodník, jako kdyby se jako vodník narodil. I na malém prostoru poznáte velmi dobrého, skvělého herce. Veličenstvo! Tady je. Jsi strašně hodný. Tam toho si můžu nechat? Ne, jen ho pust. A děkuju. Kane Leo, technik Muzea minulosti. V návštěvnících Pepa hrál takového žravého kolegu, který prostě miloval buřty a všechno to, co nesměl jíst, jako člověk, který přichází odjinud. Nic nebýt, vyplivnout, nevíte, co v tom je. Strašně to pálí. Co jsem vám říkal? Karas. Ale řeje. Já jsem si uvědomil vlastně, že v těch návštěvníkách, já nevím, jestli to byl záměr, ale souhrou náhod, ale asi to byl záměr, protože režisér Polák patřil mezi lidi, mezi režiséry, který se chodili dívat do divadel. Tak v návštěvníkách hrálo asi 10 lidí ze Semaforu. To byla Dáda, Pepa Dvořák, to jsem byl já, abych na sebe nezapomněl. Evžen Jegorov, Dáša Veškrnová a dál už nebudu vzpomínat, bylo jich hodně. Pozor! Když v roce 1970 točí Jiří Suchý experimentální film Nevěsta, obsadí do jedné z rolí výrazného herce z kladivadla. Nabídka angažmá v Praze na sebe nenechá dlouho čekat a díky Jiřímu Suchému si Josef Dvořák tolikrát za život oblékne zelený frak a cylindr s mašlemi. V roce 1972 naskouší svou životní roli, polednici a především vodníka v semaforském pásmu Kytice. Já všechny nové dojmy vítám, překvapení neodmítám. Pepa tu polednici původně ani neměl hrát, tu hrál víceméně náhodou. Najednou se stalo nějak, že na zkoušku nepřišla herečka, která v té roli měla hrát. A Pepa, aby zachránil situaci, tak vlítnul do inspice, popadl tam kus hadru, hodil ho přes sebe a vtrhnul na scénu a zařval, dej sem dítě. Stojí u lednice, nepracuje, huláka. Dej sem dítě. A jak vtrhnul na tu scénu v polednici, tak se dá říct, že vlastně vtrhnul do celý profese. Já jsem od té doby jako jenhle úspěch nezažil. I po premiéře lidi byli opravdu odvázaný a aplauz obrovský. On měl tak neuvěřitelný kredit u diváků, že stačilo, aby přišel na scénu a lidi řvali smíchy už. Jsem přesvědčený, že ten, kdyby čet jízdní řád, tak se budou lidi smát. Vzal kudlu a ufiknul tý slepici křídla. Udělal z toho polívku. Dobrá byla. Dobrá, jed sem. Ale nesouhlasil. My se znovu sešli s Pavlem Fialou. Já jsem říkal, já bych potřeboval něčem, já bych chtěl hrát něco takového, co jsme dělávali ještě spolu v kladivadle. A on měl jednu komedii, kterou měl napsanou, jmenovalo se to Má hlava je včelí. A znovu se dostavil úspěch, znovu jásot. A pak přišel na řadu komedie další s Pidlou v zádech. To už se stala taková naše vlajková loď najednou. To je kotel. Ta nedělá drahoty. Já nemám představu, kolik to mělo repríz. Myslím, že strašně to mělo repríz, protože jsme to hráli třeba i 25krát měsíčně.
ale myslím, že jsme to hráli tak 8 let určitě. Já mám jenom strach, aby vám to neroztrhlo držku. Ty lidi neskutečně řvali v tom hledišti, byl neuvěřitelný hluk při tom představení, protože ty lidi měli takový příjemný protistátní pocit, protože tenkrát samozřejmě humor byly různý narážky na to, co se okolo dělo, a nikdo vlastně nevěděl, kdo to ten pidla je, ale byl to nějaký takový ten, co jsme ho všichni měli někde v zádech, a nikdo nevěděl, kdo to, jestli to není náhodou ten nejlepší kamarád, že? A ty lidi to z toho představení prostě cítili a bylo to, to byla zajímavá zkušenost. Pod ochranou mateřského semaforu zůstává až do roku 1990. Do té doby vybuduje kolem sebe výrazný komik vlastní hereckou skupinu, konkurující souborům Jiřího Suchého a Miloslava Šimka. Nejdříve se u Suchého prosadí jako polednice v Kytici, pak sklízí ovace za výkony ve svých hrách s pidlou v zádech nebo Má hlava je včelín. Jiří Suchý se po sametové revoluci stává ředitelem semaforu a se Šimkem a Dvořákem se loučí. Z nouze se rozhodne Josef Dvořák založit vlastní divadelní společnost a se ctí obstojí. Dodnes vyráží za diváky po celé republice. Pro Pepu bylo skutečně takovým jako nejhorším asi životním okamžikem, když ho vyhodili z divadla Semafor. On byl v divadle Semafor, byl nesmírně rád, a to pro něho byla opravdu jako obrovská rána. To bylo něco, co naprosto nikdy nečekal, a tomu, myslím, trvalo poměrně dost dlouho, než se z toho vzpamatoval. My jsme měli hlavně velký handicap v tom, že nikdo z nás nerozuměl ekonomice. Nikdo z nás nerozuměl vedení divadla. Nás bylo 6 sirotků, který strašně rádi hráli, ale potřebovali kancelář. Potřebovali toho, kdo to povede, a to jsme neměli. Kdy já jsem říkal najednou vlastně, Ježíš Maria, my hledáme někoho, kdo by nám s divadlem pomohl, když moje žena pracovala 25 let jako produkční v krátkém filmu. Produkci zná, to znamená, že když zvládla filmovou, tak zvládne i divadelní. Pidla sežrala hranou šmeku, teď je někde na útěku, dovede však útěku do promění. To bylo léto roku 2009 a já jsem seděla doma, najednou mi zazvonil telefon a tam se ozvalo: dobrý den, tady Josef Dvořák, bývalý komik. Mohli bychom spolu hrát divadlo? A já jsem byla naprosto přesvědčená o tom, že se ze mě někdo dělá srandu. Tohle ženská, tej kotel, tady dělá drahoty. Já si dovedu představit ten stav lepší. My máme bezvadnou, a jak už jsem řekl o svý ženě, bezvadnou provozní šéfovou. A tyhle ústrky a útrapy ona se snaží vynahradit jeden. Já jsem od začátku chtěl, aby jsme měli svoji techniku, aby jsme měli svého osvětlovače, svého zvukaře, aby jsme si přeci jenom tu kulturu divadla podrželi. A to se všecko povedlo. Sice to musíme zaplatit, sice na to musíme vydělat. Že? Abych ušetřil za muziku, víš? Já se rád těch peněz zřeknu ve prospěch těch, kteří divadlu pomáhají.
80. letech začíná být Josefu Dvořákovi herecký kostým příliš těsný. Na obrazovkách Československé televize začíná excelovat co by jiskřivý moderátor. Série soubojů družstev Dva z jednoho města patří k nejpopulárnějším pořadům té doby. Svůj status hvězdy podpoří televizním experimentem Rozpaky kuchaře Svatopluka. Vysílání jednotlivých dílů uvádí z televizního studia a ve chvílích konkrétních problémů rozpaků hlavní postavy vyzývá diváky, aby se sami stali scénáristy. Hlasování probíhá na tu dobu revolučně. Rozsvícení světel v domácnostech a následné sečtení spotřeby rozhodovalo, kterou ze dvou cest se Sváťa Kuřátko vydá. Dítl jednou přišel s nápadem, že tak, jak měl velký úspěch na Expo Kino Automat, že by se něco podobného dalo udělat i v televizi. A že tam na ty obrazovce se rozhodne vždycky, jestli ano nebo ne, ten děj skončí a divák si bude moc vybrat. Takže vidíte, jak ty svátníček pohledem prosí o vaši pomoc? Přátelé, teď musíte pomoct. A pak byla ještě taková věc jednak, kolik lidí sleduje ten pořad, jak by to vypadalo, kdyby se třeba na pokyn zhaslo. Kdo souhlasí s alternativou ano, přistoupíte k vypinači? I na tohle ty diváci přistoupili a skutečně se ukázalo, a to bylo z záběru kamer, jak svítí celé sídliště a na ten pokyn najednou tma. Sem tam zůstalo nějaké okno a zase se to na pokyn jako rozsvítilo. Pro první verzi hlasovalo zhruba 500 tisíc televizních diváků a pro druhou verzi 1 500 000 diváků. Ve své době jsme všichni mačkali ty vypínače, aby jsme ovlivnili děj a samozřejmě vůbec jsme netušili, že to není ten pavouk, že začíná příběh, má ty dvě možnosti se rozhodnout a ta každá možnost má další dvě možnosti, takže by bylo těch verzí nekonečně. Samozřejmě je to podvod, máte možnost se rozhodnout a ta jedna scéna, kdy rozhodnete ano nebo ne, tak je to vlastně o jedné scéně, když vám to ten scenárista umí, Jaroslav Líta zase spojí, takže vlastně stejně jdete tam, kam scenárista chce a nemáte sebe menší šanci o čemkoliv rozhodnout. Sváťo, zalez do hrnce a čekej na Vencu Macáka. Bylo to 13 dílů nádherný práce v kuchyních téhle republiky. Byli jsme v kuchyni v Pupu, jsme točili za plného provozu. František Filip, režisér, si vymyslel, že nebude stavět žádnou dekoraci. Já odmítám čekat, až přijde číšník a oznámí mi, že host vrátil další jídlo. Kvůli jednomu spytělovi, který si ze mě dělal srandu. To máš naprostou pravdu, ale co chceš dělat? Co? Teď to nevymyslím. No tak vidíš. Myslím si, že bylo úžasný, že ho ten František Filip na to oslovil, na tu roli. On byl takovej typ, který trošku do takového hraného seriálu úplně neseděl. Ale potom se tak jakoby osvědčil, projevil tam taky svůj vlastně dramatický talent. Do schodu! Musím já zavlasit si siláka! Josef Dvořák dokázal posloužit. Vzpomeňte si na ty velké zábavné pořady Dva z jednoho města, které moderoval a který byl skvělý. Nebo jak zachránil, doslova zachránil první mis, kdy prostě to publikum vypískalo čerstvě zvolenou Slovenku Ivanu Christovou. Madam, tak to někdy začíná vláda. Posaďte se, prosím. On to s takovou nonšalancí zachránil, před ní poklekl a řekla, aby nová královna odpustila nehodným podaným. Vidíte, jak rychle změnili názor? To nemohl mít připravené jako a zvládl to klobouk dolů. Sakra, Vašku, ty vypadáš jak nějaký generál. Hele, tohle jsem měl vědět, jak jsem zavolal celou osmičku. Udělali jsme vojenskou přehlídku. Cirkus Humberto, přiznám se, že tu roli úplně až tak rád nemám, protože vlastně byl tlačený do nějaký komiky. A ve chvíli, kdy tam přemluvá ředitele, tuším, Karlínského divadla, aby zavedl to elektrické osvětlení a hraje tam toho cizince. Takže už to je trošku přes míru, že tam už vlastně mi to přijde jako trošku pitvoření. No, tmaja chrop, no tanečnice, lkanka, padidy, neviděla nohy. Vy neviděla? Neviděla, a oko kouk nevidí. Milost. Smutná. Ale neřekl bych, že to je jeho chyba, že spíš plnil nějakou objednávku, že to spíš měl cítit režisér. Myslím, že herec kvality Josefa Dvořáka by to zahrál ještě s větší elegancí, nenuceností, jemností a o to větší aspoň pro mě vtipností. Vy koupila elektrický posvícení? Ano. Jsi? No, no, to já gratulovala. Ale tady ti řeknou lidi věci, které by ti nikde jinde neřekli. Nevěry, nemoce, radosti, starosti. Člověče, já tady soudím, já tady rozvádím, já tady zpovídám, ale já tady žiju jak v napínavým románě.
Důkaz toho, že Josef Dvořák je schopen mimořádných hereckých výzev, je film Hřbitov pro cizince, roli, kterou do té doby, nespomínám si, v televizi nikdy nehrál a kterou zvládl naprosto přesně. Hele, já jsem tě do toho dostal, jak tě z toho dostanu. Do žádných dolů nepůjdeš to, i kdybych měl jít někam až nahoru. Dostal jsem nádherný scénář, který napsal pan Hubač, který byl o vojácích, kteří lítali za války v Anglii a kteří se vrátili po válce domů. To je postava, za kterou já jsem strašně vděčný. To je film, u kterého já pláču. Tam táta prvně dostal vážnou roli, kdy mohl konečně ukázat, jak je dobrý herec a že umí lidi přivést i k slzám a ne jenom k smíchu. Podporučík jsem rád. Čest práci, soudruhu. Čest. Musím okamžitě mluvit se soudruhem prezidentem. On si tehdy sliboval, že najednou, když ukáže taky trošičku jiný rejstřík svůj herecký, takže třeba začne dostávat trochu jiný role, než dostával dřív. A ono vlastně je pravda, že těch rolí mu podstatně ubylo. A já v tom vidím nejenom jeho takovou smůlu, ale vůbec smůlu všech. Jo. Sázím kříže za padlý kamarády. Jako takový herců, jako je on, skutečně jako není tolik. A co je normální? Co? Se člověk naučí roli a odříkává to, co oni chtějí, tak dlouho, až tomu sám uvěří. To je normální. Co, Ruzi? Já doufám, že když se to vyžaduje, že my všetci uděláme tak, jak má být. Protože tak je to správné, co, Ruzi? Tak to má být. Černý baroni, to mělo takový zvláštní osud. Zrovinka ten rok, kdy se točilo. Já jsem Černý barony nikdy nečetl do té doby. A byl jsem na chalupě v létě a chtěl jsem něco číst a tak jsem prolejzal knížky a najednou vidím Černý baroni, jsem říkal, moment. Vytáhl jsem ji, přečetl jsem ji a byl jsem nadšený. A přijedu do Prahy a jeden z prvních telefonátů, točíme Černý barony a pan režisér vás pozval na pohovor. Dovolte mi odejít. Tak jsme se sešli a on říkal, co z toho chcete hrát? Já jsem říkal, mně se strašně líbí ten Mazurek, ten poručík. To je takový pako, který se nehodí vůbec do ničeho. Ten se nehodí na svět vůbec. To je krásná postava. Je tvůj. Ohajo, kde je ta pistol? Chlapi, zavolám kontraž. To je přesně ta role, která se vám ze začátku zdá komická, taková možná až prvoplánová, ale ona není. A která vlastně pak má ten tragický vývoj a to tragické finále. Dal jste mi tu bouchačku do zástavy a slíbil jste, že ji do večera vyplatíte. Na takovýhle kšefty já nejsem zavedený. A je to taková facka trošku nečekaná a jsem strašně rád, že ten Zdeněk Syrový měl tuhle volbu na Josefa Dvořáka. Já jsem vodník Pepa. Všech potoků, rybníků, kaluží a tůní spán. Televizní 80. léta si lze těžko představit bez Josefa Dvořáka v kostýmu vodníka. Jeho charakteristické brekeke ozvučilo každou druhou pohádku z Kavčích hor. V malém televizním kabaretu vystřídá ale kostýmů mnohem víc. Nejtrvaleji se ale dětem do srdcí zapisuje jako vypravěč bláznivých večerníčků. Jeho hlasem dodnes promlouvají Bob a Bobek, Maxi Pesfík nebo Včelí medvídci. Neseme novinu, hučmeláku, jo? Pod mateří douškovou mezí mají miminko. Pepa měl takové životní období, kdy se vlastně bez něj žádný dětský pořad neobešel. Přátelé, chvátám, chvátám, nemám chvíli klid. Já tam, dávno už měl být. Já se musím trošku chlubit a vytáhnout. Já jsem dostal za pořady pro děti dva řády dětskýho úsměvu. Vyhrál jsem, jo? Já jsem trošku v šoku. Ano, vyhrál, je v šoku, vážení přátelé, v šoku. To byla celostátní anketa, ve který děti hledali nejpopulárnějšího herce. Vždycky předtím to vyžral Jedlička, jo. Nebo někdo další a najednou já jsem to dostal dvakrát po sobě. Ale to nemusel být herec, to mohl být učitel, prostě kdokoliv to mohl být. A oni skutečně navrhli tohodle toho Pepu, ty děti z celé republiky, protože ho považovali za takovou svoji spřízněnou duši. Dobrý den, prosil bych jedno pivo. To šel asi pro to pivo. Mě to dělalo strašnou radost. Byla to pohoda velikánská. Já jsem se necítil ničím svazovaný. Já jsem si mohl vymýšlet a mohl jsem si blbnout. Dvě přední a dvě zadní jsou
dohromady všechny čtyři. Jsme si vymýšleli ty panduláky. Když jsem uviděl Puč Melouda, tak jsem byl naprosto odvázaný. A hrál by jsem si obejval všude. Já jsem potom i nevědomky propasírovával do dalších a dalších postav. To byla hezká etapa. Já jsem vzácný, mimořádně neobyčejný exponát. No chápejte? Maxi Pes Fík, na kterého se dívali nejenom děti, ale s velkou oblibou i dospělí. Já jsem patřil mezi ně. No tohle si vypiješ. Tak vypiju, no. Proč bych nevypil? Nebo televizní kabarety pro děti. To všechno byly věci, kde obstál profesionálně s velkou ctí. Je. To je vůně, to by se mělo prodávat bez spreji. Chanel kachna. My jsme těch dětských kabaretů natočili více než 100 a já jsem pyšný, že na to dneska už dospělí vlastně vzpomínají ještě s odstupem 30 let. Kdo z vás bude chtít, za chviličku spatří v televizním kabaretu pro děti. Tam měli ten nádherný prostor svobody, imaginace, tvořivosti a já na malé televizní kabarety a co tam vyváděli, prostě vzpomínám s jasnou láskou, protože nešišlali na ty děti, byli jim partnery, rozvíjeli fantazii, takže opravdu já jsem se v jejich společnosti nenudil ani na vteřinu a škoda, že dneska naše děti, moje děti, vaše děti nemají nikoho takového. Víte jak léčím neduhy, například, když mě v zádech loupá. Pepa Dvořák disponuje takovou zvláštní moudrostí. Řekl bych o něm, že to je moudrý člověk, což bych o mnoha lidech zase tak úplně asi říct nemohlo. Já mu tedy žádnou moudrost říkat nebudu a popřímu velký film, který by scénarista našel přímo na něj. Tělo své řádně poničím, pokud mám sobě nadšení. Josef Dvořák je pro mě herec, před kterým jsem se hluboce uklonil. A naopak bych jako drtivé většině režisérů v tom předklonu udělal zezadu něco úplně jiného, protože podle mě to je mimořádný herecký talent, který bohužel tím, že na začátku byl hozen do té škatulky geniálního komika, vodníka, který umí všechny ty grimasy a umí tu chůzi a tohle, byl hozen pouze na jednu kolej. To je, jestli je nějaký velký dluh vůči nějakému opravdu velkému herci ze strany českých režisérů, tak je to Josef Dvořák a je mi to strašně líto. Jen co dál, síly načerpám, ucítím, že mé tělo žádá. Znovu jí, bez říkání sám potírat, stará dobrá záda. Víte jak, léčím neduhy, například, když mě v zádech loupá. Pevně se chytnu za kruhy a na kruhách se volně. Yo, I...